skákal bych z toho pařezu na prdě zezadu. Tak, jdeme, krok, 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 jdeme, pojď, krok, krok, tak je hodnej, easy, tak je hodnej, stoj, tak je hodnej, pojď. Hele, bacha, ještě jsem to viděla. Mě to skalpovalo. Já nevím, a teď to se neudrží, já mám takový vodě ještě. Pojď ještě jednou takhle.